kolo. Jedem! Do kolečka, do kola. Pomalu. Tak to teda bylo. Dobrý? A já jsem... No jo, no. Musí být opatrno. Já jsem spadl po hlavě dolů z toho tričíře. Já jsem to viděla. Au. A to mě teda ale trošku záda bolej, ale bylo to super. Já jsem tě viděla, ty spreji. Tak jak jsi padal, tak si. No. Tak zádem, Tak to tady vypadá. Tričíř je superovej. Po schodech se chodí na tobogány. Tady je takovej malej dětský kouteček. Tam se chodí ven. A venku jsou taky tobogány. A tady to pleská teda. Tady se vyjíždí z dalšího tobogánu. Tam je malinký. A tamhle navrch se chodí. A tam je výřivka, sauny a všechno. To nám nepojede, když musíme ležet. Dobrý to je? To je paráda, co? Juhu. A za chvilku to bude voda. Už tu vidím vodu. Dobrý? A Adelka je tady. Dobrý, teď mi to jelo hrozně rychle. Cože? Teď mi to jelo hrozně rychle. Pojďte pryč doceď, ať do nás nikdo nenarazí, ale. A můžu ještě na té kůně? Co tady je? Co tady je? Kde ty jsi? Kam ty jsi propadla?